Pamatuješ si vůbec v těch 11 letech na ten aktuální, tehdy aktuální psychický stav, jestli to byla fakt několik třeba týdnů, měsíců pro tebe tragédie a jak dlouho trvalo, než jsi s tím srovnal? No, ono to bylo postupný, protože já, když došlo k tomu střetu s tím nákladákem, tak já jsem cítil jenom takový křupnutí, a protože já jsem tu nohu vlastně udělal krok a tu nohu jsem strčil pod ty zadní kola té nákladní Tatry. A já jsem nevěděl, co s tou nohou je, já jsem samozřejmě jako to tělo, ono v takovýhle situaci, ono vypne bolest, jo, takže necítíš bolest, jenom vidíš, že je nějaký průšvih, protože všude krev a tak dále. Ale když mě odvezli do nemocnice, tak já jsem nevěděl. Já jsem myslel, že mám nějak komplikovaně zlomenou nohu. A v momentě, kdy jsem se po 6-hodinové operaci probudil, zjistil jsem, že mi ta noha vlastně chybí, tak to je jako nepříjemný pohled samozřejmě, asi pro každýho. Na druhou stranu, to je hrozný. Člověk si pamatuje asi jenom to hezčí nebo to lepší, přece jenom za ty roky. Tak já si druhý moment si pamatuju, že za mnou přišla druhý den máma, a že se na mě usmála hned ve dveřích, protože já jsem se nejvíc bál, co tomu řekne ona, jo, co tomu řeknou rodiče, protože uděláš průšvih a já jsem je tenkrát těch průšvihů dělal na té základce spoustu, tak jsem si říkal, ty vole, další jako pruser, který jsem udělal. A já jsem se bál, jak bude reagovat. A ona se na mě usmála a řekla, hele, to zvládnem. No tenkrát samozřejmě v těch 80. letech to bylo těžší v tom, že o té problematice toho handicapu se vůbec nemluvilo, takže já jsem nevěděl, jakou dostanu protézu, jestli budu muset chodit o berlích celý život, nebo jestli budu se moc vrátit k nějakému sportu. A takže jsem od toho čekal spíš to lepší a nakonec se ukázalo, že mě to tolik nezměnilo. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z české uličky na O2 TV Sport.